Dobrý den, milí diváci. Před několika dny jsme vám z této tělocvičny nabídli florbal. Dnes hokejky a míčky vystřídali oranžové míče v rukou statných chlapů, malých dětí, ale také křehkých děvčat. Pojďte se s námi podívat, jak se v Mohelnici hraje basketbal. Ale my potřebujeme, abyste dělali. Vy jste původem z Turecka, jak jste se dostal do Mohelnice? Já mám tady rodiny. Já mám děti, hlavně Ademek je moje syn. A ještě mám dcera a ženu, protože já jsem tady. A jak jste se dostal k basketu? Já jsem trenér ve Turecku, já jsem trénoval. A začínal jsem tady a trénuju tady. Jako já jsem trenér ze skoro 15-17 let. A jaké to je trénovat ty nejmenší děti? To je hodně náročné, protože děti nejmenší potřebuje dobrý basketbal. Jak dlouho hráš basketbal? 3 roky. A co tě na tom baví? Všecko. Hodně mě to na tom baví, že je to hlavně s míčem. A byl jsi už na nějakém zápase? Jo, náhodně. A jak jsi dopadl? No, ještě jsme prohrávali, ale my jsme totiž mladší než ostatní, tak jsme hodně prohrávali, ale někteří jsme i vyhráli. Já chodím do basketu 3 roky. A co ti na tom baví? Že to je hlavně s míčem. Jak dlouho chodíš do basketu? Já chodím do basketu 3 roky. A co tě na tom baví? Že je to hlavně s míčem a že se hází koše. A jaké to bylo hrát na zápase proti starším klukům? Že jsme prohrávali. Hodně náročný to bylo. Ale i přesto, že jste mladší, tak se to zvládli. Ano. Jezdíte s oddílem na nějaké zápasy? Ano, jezdíme. Hrajeme, jako každý měsíc zápas máme. Ještě možná, když bude děti 9 a víc let, hrajeme ligu.